Už v sobotu večer tady budeme mít Justina Biebera, který se vůbec poprvé přijede podívat za českými faninkami. Koncert v pražské O2 aréně je beznadějně vyprodaný. Třeba ale budete mít štěstí a narazíte na Justina v baru u Piana. Přesně takhle tajným koncertem v kanadském Torontu překvapil fanoušky minulý týden. Známe výsledky nejbohatších britských celebrit mladších 30 let. Výsledky ukázaly, že z bývalé pětice kluků z One Direction si nejvíc vydělal Zayn. Všechny ale převálcovala Adele, která se stala nejbohatší mladou celebritou. Rihanna slaví úspěch ve světě módy. Boty, které navrhla pro jednu sportovní značku, získaly ocenění boty roku, což se ve fashion světě považuje za obuvního Oscara. Robbie Williams ohlásil koncert v Praze, přijede k nám 19. srpna příštího roku a vystoupí na letišti v pražských Letňanech. Vstupenky už jsou k mání. Naposledy u nás Robbie koncertoval před 2 lety. A kapela Muse šokovala fanoušky, údajně chtějí natočit hiphopové album. Frontman Matt Bellamy by si prý na další desce rád zarepoval. Před týdnem Prahu ovládli 21 Pilots. Na našem webu už kromě reportáže najdete i exkluzivní rozhovor, ve kterém se například dozvíte, jak jsou na tom kluci s Morzeovkou.